Hezký den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu Ramonu Sillingren. Ahoj, buď u nás vítána. Já jsem tvoje příjmení asi neřekla úplně správně, viď? No, ale ono je to takové náročné pro většinu lidí. To teda je. A ono to je, já mám pocit, že jakože zvoní zvonky. Víš, jakože když to říkáš, to jméno, že To tak přesně byl taky účel. Byl jako ptačí zpěv, takové taky to ptačí trilkování. No, jde tam o tu vibraci právě. Že jo? Ale já myslím, že jako lidi jsou velice vděční za tu Ramonu, protože to neskomolí nikdo. Ne, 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 to se říká moc hezky. Vlastně to jsou tvoje jména, které s tebou vibrujou, nebo mají vibraci svou duší. Ano, přesně tak. A jak se máš? Jak se máš ty a jak se má tvoje duše? No, moje duše se má velmi dobře, protože bych řekla, že zažívám takovou novou etapu ve svojí tvorbě a v nějakém sebeprojevení a sebenaplnění, protože konečně už se mi uvolnily energie na přípravu práce i se skupinami, takže to je teďka v plném proudu v přípravách a já se z toho nesmírně těším, protože jsem to měla v poli už asi 3 roky, 2 roky a musím se smát, že se o tom pořád jenom mluvilo a všichni už, kdy už budou ty skupinovky a já, no budou, a kde budou, no budou. A teď konečně už dospěli jsme k tomu, že je na to ten prostor a ta energie, tak jsem velice spokojená a v takovém, jako bych řekla, klidném naplnění a radosti. A práce tě určitě nesmírně baví? Nebo spíš poslání? No, poslání. Zrovna včera jsem natáčela video svoje na YouTube a tam jsem právě řekla práce, tak jsem se tomu sama musela smát, že ono to vlastně ani práce není. Je to tvorba, radost, poslání, ale samozřejmě i z tvorby a z poslání, jak víš, určitě sama taky člověk může být občas jakoby unavený. No. Takže je potřeba ta rovnováha i tak si dát to volno a odpočívat a nedělat vlastně jenom pořád tohle. Ty se máš dobře, to slyšíme moc rádi, ale určitě máš plnou poradnu lidí, kteří řeší své problémy a možná problémy, které se týkají současného dění. To znamená obrovské zrychlení, obrovské tlaky na lidi. Jak to vnímáš, tak ty energie venku? No, určitě jde všechno do mnohem větší hloubky. A co se tady hlavně děje, že se otvírají určitá témata kolektivně. Ano. A to teda, co to dělá s lidma, to je masakr. To je. Takže se nám otvírá třeba téma mužsko-ženských zranění. Takže dámy, které nikdy s tímhletím neměly obtíž, ale už jsou třeba svoji duší vědomější a mají záznam napříč tím časem a prostorem, to znamená, nemuseli v tomto životě utržit nějakou nepříjemnou jako zkušenost, tak najednou jsou překvapeny, že se jim otvírají různé strachy. No. Takže tohle řešíme třeba. Otevírá se... Strachy hlavně v partnerství, myslíš? No ano, v partnerství nebo vůbec jakoby přijetí toho mužsko-ženského principu, že tam je docela jako velký problém. Jako třeba strachy ze zneužití, strachy ze zneužití, nebo třeba žena, která je suverénní, má v tomto životě dobré zkušenosti s muži, má hezký vztah k mužům, tak najednou zjišťuje třeba po 40, že má strach cizích mužů a vůbec nechápe, kde se to vzalo. Mm-hmm. Jo? A pak se ukáže, že vlastně tím, že je to jedna z těch už vědomějších, silnějších žen, tak tyto duše, a samozřejmě to jsou i pánové, zase mají svá témata, aby to nebylo jenom všechno o nás ženách, tak my už všechno, co děláme, tak děláme vlastně kolektivně. To jsou kolektivní přepisy, takže ty duše někdy mají v tom nastavení, že si otevřou nějaké téma proto, aby tou silou své vibrace, tím, že to nějak uchopí a posunou, aby přispěli vlastně k tomu kolektivnímu přepisu. Takže to není jenom, že to dělám sama pro sebe nebo pro svoji jakoby rodovou linii, abych pomohla třeba dcerám a nepřenášelo se to dál, ale vlastně pomáhám tím celému lidstvu. Se nebojím říct. Jako. A zní to dobře, viď? No, ale hlavně potom vidíme ty posuny, že jo? A ono prostě, jak se říká, takový ten efekt té opice, čímž nechci říct, že jsme tady opice, když někteří z nás se tak občas jako chováme. Nechci uražit, ale opice. To máš vám miláčci. Jo, právě. To zase jako někdy, my tě rozumíme. Jo, tak přesně, jo, aby se tady zase špatně jako nevyložila s nějakým silným vnitřním kritikem, tady potom nepsal, co jsme tady říkali, ale opravdu jako... Každý jeden jediný člověk je důležitý, když si vlastně dovolí si umožnit ten posun a to vlastně osobní štěstí. Všem samozřejmě v souladu s kosmickými zákony, ne na úkor někoho, že to se nepočítá. Takže teď vnímáš, to nejdůležitější téma je partnerství, vztahy. No ono jich je několik. A s tím spojený strachy, povídej. Další třeba, co teďka se hodně otevírá a je aktuální, tak pořád, jak nám tady jakoby graduje ta dualita, ano. Tak to je tady další, jak já vždycky říkám, lidi jsou zvyklí na to můj výraz hitparáda, co se nám tady jako děje. V kruzích jednak lidí, kteří třeba nějakým způsobem se věnují osobnímu rozvoji,
Ale to je jedno, není třeba to rozdělovat. Prostě jakýkoliv člověk, čímkoliv se zabývá, v jakémkoliv oboru je, tak je tady téma rozdělování. Jo? Takové to skupinkování. Kdo to má správně, kdo to nemá správně, jestli ten to dělá, jestli tenhle je v temnotě a tenhle to má takhle. A samozřejmě, že je potřeba být obezřetný a vyhovět si vybračně, kam mě to táhne, co mi dává smysl, co se mi líbí. Ale hodně tady, jak vlastně jdou víc a víc do hloubky ty stíny a ta témata, tak samozřejmě lidem potom se otevírají témata odmítnutí, témata duchovní pýchy a různé tyhle ty věci, což jako vlastně pořád to tady jede. Ale zdá se, že tento rok a ještě třeba dejme tomu ten příští a možná i ten další, že jako jde to úplně na dřeň. To je pravda. Takže zase, jakmile nějaká duše už má třeba silnější vibraci, má delší ten záznam, bohatší zkušenost té duše, to dejme tomu třeba i starší duše, čímž ovšem nechci naznačovat, že staré duše jsou nějakým způsobem přínosnější než třeba mladší. Prostě ta duše, která tady byla často na zemi, tak to myslíš, vej? Přesně tak, tak má ten záznam silný, ale většinou, když třeba zase už má hodně těch zkušeností, tak potom je schopna mnohem silněji a rychleji vlastně transformovat. A proto to taky vyjíždí, aby tady ty silné duše, my jsme tady schůru máš, Česko, tady Slovensko, Morava, tady je neskutečná skrumáž velice silných vysokovibračních duší. Ano, ano. A proto to vypadá, že je tady větší divočina možná než někde jako jinde, že jo? A ona je, ale opravdu. No, tady je neuvěřitelná energie. Jo, takže proto je to i o tom, že teďka všechno, co vyjíždí, tak se přepisuje kolektivně a každý člověk vlastně už nepracuje jenom pro sebe, ale pro tu skupinu. To znamená, další téma je přesně to rozdělování a téma rovnováhy. To znamená, ano, jsem člověk, takže je tady dualita, jsou situace, kdy mi je lépe, kdy mi je hůře, i to je potřeba přijmout, a že vždycky nemám nadhled, ale pořád je důležité v nějaké té vyšší části toho vyššího já chápat a rozumět tomu, že jakoby neupadat do těch extrémů. A to nám teda teď taky hodně jede tady, tohleto téma. To hodně zpracováváme a co se teďka hodně děje, že mi chodí bytosti lidé, kteří se vůbec necítí být lidmi. To znamená téma ukotvení vůbec tady na planetě a přijmout svoji zkušenost lidskou, že všechno, co bylo součástí vlastně mého vývoje, prostě k němu patřilo a že díky tomu jsem tam, kde jsem, ať už tam patřilo cokoliv. A někdy opravdu to odmítnutí té lidské složky je, bych řekla, fatální. Jo? Že ti lidé pak mají tendenci si jakoby ulítnout a jenom se stahovat k nějakým svým multidimenzionálním složkám, že jsou tamhle z téhle hvězdy a ty seš odkaď a já to mám takhle to. Ale vlastně to lidství jaksi jde někam stranu. A to nejde obejít. To máš pravdu. Ono hodně pomáhá, že si každý uvědomí, že všichni jsme od někud. Nikdo není z planety Země. Tady se prostě duše nerodí, protože tady jsou tak nízké vibrace, že takhle světelné bytosti není možno tady splodit. Tady se rodí těla, fyzická těla. Ano. Takže všichni jsme od někud. A to se člověk uklidní s tím, že vlastně i soused, který třeba se cpe bučkem po nocích a, a kouká na svý seriály, tak je od někud, není ze země. Hmm. Ale s tím uzeměním to máš pravdu. To je ještě takový jakoby jemnější forma. A co mi připadá hrozivější, když ti lidi pak tady nechtějí být. Ano. Tím, že vlastně se identifikují s tou svojí vyšší složkou, jak ty říkáš, nebo no, se svou duší, že jsou od někud, tak si říkají, tady je to hrozný, tady je peklo, já tady nechci být, já chci na zpátek domů. Ano. Určitě to zažíváš často v poradně. Jo, ale dá se s tím vlastně dobře pracovat a ti lidé většinou, protože když přijdou, tak ona je stejně vede duše. Jo? Já jim vždycky říkám, podívejte, vy jste sem přišla nebo přišel, i pánové chodí, jo, nejenom dámy. A když teda dámy převažují, jo, ty jsou takový asi víc do toho jdou, bych řekla. Je, nebo spíš je nám, že nám asi vlastnější to sdílení, otevřít se, u mužů je to třeba už taková větší výzva možná u některých. Tak já vždycky říkám, vás jsem přivedla duše, to znamená, vy máte nějakou vědomou představu, asi zhruba proč jste tady, ale buďte úplně v klidu, jste v bezpečí, protože vaše vyšší já a vaše duše přesně vlastně ve skutečnosti ví, pro co si sem přišla. Mm-hmm. Jo? A už to, že ten člověk přijde, znamená, že je připraven na určité proměny a proto také vlastně, když já tam něco vytáhnu a těm lidem to pojmenuju, tak oni většinou nejsou překvapeni, protože samozřejmě na té jako hlubší úrovni to někde vědí, jenom je potřeba to vytáhnout ven. Ano. A pak už vlastně díky nějakému aktivačnímu poli a propojení mého pole a pole toho člověka se s tím dá spousta věcí už udělat, protože vlastně to setkání je vlastně požehnané vesmírem a duší toho člověka.
Čili prosím tě, jaký by si měla recept pro všechny ty, kteří tady nechtějí být, protože prostě jsou odněkud a nelíbí se jim tady? Jaký máš takový jednoduchý každodenní recept? No, nevím, jestli mám jednoduchý recept, protože bohužel jednoduché recepty jako moc neexistují. Obzvlášť ne v téhle době. Já bych tak ráda vytáhla nějaký z klobouku, jo, ale, ale zrovna včera mi tak přišlo, že stačí si uvědomit, a to teda je teďka recept spíš pro nás ženy, co jsme už maminky, jenom aby si ti lidé zkusili představit, to, že matka země, nedarmo si říká matka země. My tím, že jsme tady v těch fyzických tělech, tak jsme opravdu doslova její děti. A dámy, které už děti svoje mají, tak si umí velice dobře představit, jak nesmírně by je bolelo, kdyby jejich děti tady jako nechtěly být. Jo? Pro každou matku je to nesmírně bolestivé a proto já vlastně vždycky říkám lidem, že tito lidé, kteří se třeba zlobí na nás, na lidstvo, i na sebe vlastně, protože někde se odmítli, tím pádem odmítli i sebe. Jakmile se já budu zlobit na lidstvo, že to je úplně k ničemu, že to je hrůza, tak ale vlastně i odmítám sama sebe. No tak to je základní rozpor vůbec tady celého toho projektu. A vždycky říkám, když teda to nejde přes to lidstvo, a tak ti lidé ale většinou zase milují tu zemi, nebo si to aspoň myslí. Jo, příroda, ekologie, zvířata. Ale já říkám, vy ale ubližujete i matce zemi tímhletím svým postojem, že to je tady hrozné, že tady nechcete být, protože vlastně tu matku bolí, když ty její děti odmítají vlastně tady její energii, to, co ona jim poskytuje, a vlastně celý ten projekt. Je to nesmírně bolestivé. Takže tohle třeba, dejme tomu pro maminky, může být jakoby návod vždycky zkusit se na to nasítit, jak by jim bylo, kdyby vlastně jejich děti nebo nějaké bytosti, které milují, vůbec odmítali život a nechtěli tu být. To je přece pro matku strašná bolest. A pro matku zemi je tohle ohromně jakoby zraňující. A já vždycky říkám, že je úplně stejné to, když se bohužel někde leje ropa do oceánu, lidi prostě vyhazují odpadky a tyhle ty hrůzy, tak ale my, když tyhle ty naše zátěže v tom poli nechceme si zpracovat a hýčkáme si je tam, anebo třeba o tom zatím nevíme, máme to v nevědomé rovině, tak ale je to úplně stejný binec a obrovská zátěž vlastně pro planetu, pro lidstvo, protože není rozdíl v tom, že ve hmotě je to tady tento odpad, ale já se nebojím říct, že to je potom odpad i v tom poli. A je to nesmírně zraňující vlastně k té bytosti, k našim fyzickým chrámům, ale samozřejmě je to potom i v záznamu pro celé lidstvo, pro naše okolí, ale i pro matku zemi. Takže takhle k tomu lze přistoupit. To jsi řekla moc hezky. Já si teď jenom představuju, co by matka dělala. Co by si třeba dělala, kdyby ti řeklo dítě, mami, já tady nechci být, tady je tolik zla a ty lidi se k sobě tak ošklivě chovají, já tady nechci být. Co bys mu řekla? No. Vždycky bych asi reagovala z přítomného jakoby okamžiku. Můj třeba starší syn mi dává různé otázky. On je takový dost jako vesmírného typu, občas říkám, odkud přiletěl. Jo. Jako všichni ostatní. Jako všichni ostatní, přesně. Jo. Žádná výlučnost, jsme na tom všichni stejně. A já vždycky říkám, že nejdůležitější je ale, jak se to nastaví zevnitř. To znamená, můžu vidět nějaké věci, se kterými naladím, ale vždycky budu hledat, co můžu já si nastavit k sobě a řekla bych, buduj si zevnitř ten chrám, to svoje světlo. A tak, jak to vlastně přenastavíš, tak potom můžeš sledovat, jak to, co je okolo, se ti může proměňovat. Tohle vlastně řešíme, když pracuju s lidmi, že všechno, co máme v poli, všechny ty věci, ať už jsme si jich vědomi nebo ne, ať jsme je zažili v tomto životě nebo někde, kdekoliv jinde, tak energie je čas jedno. Energie nezajímá, jestli to bylo v této inkarnaci, nebo někde jinde, nebo tamhle na Sýriu, je to fuk. Ale ten záznam v tom poli si sebou nesem, protože i buněčná paměť DNA, ona nekmitá jenom v tom fyzickém chrámu. Ona vlastně prokmitává i do těch jemně hmotných těl a my si to nesem sebou. A všechno, co se nám potom vlastně děje, tak je ale taky velice často odrazem toho, co my si nesem. Proto vždycky říkám, dobrá zpráva je, že to máme ve svých rukou, že to můžeme začít proměňovat zevnitř a potom vlastně ovládneme, i když to není úplně vibrační slovo, které mám ráda, ale obsáhneme, možná je lepší. To, co můžeme sledovat a co se děje okolo. A to je zákon, který my nepřeskočíme. Takže takhle asi. Já si vzpomínám dříve, když jsem měla takový mores, že jsem říkala, že tady prostě se mi nelíbí, tady nechci být. A čím jsem vlastně jakoby měla vyšší vibrace, tím jsem si víc stěžovala. A tak mě vždycky moje vedení řeklo, je třeba tě uzemnit, protože prostě si se rozhodla vědomě, a dobrovolně, že sem půjde, že tady budeš pomáhat, tak si nevymýšlej. Je to ztráta energie a času. A přijmi to takový, jaký to je a udělej maximum pro to, aby to tak třeba jednou nebylo. Co ty dokážeš pro to udělat?
No a tak vím, že vždycky pak mě stihl očistec mého duchovního ega. Jo, jo. Když jsem si takhle vymýšlela, tak mě pořádně prodrhli, jako zůstala jsem kartáč. Přiletěla ťavka nějaká. Ano, abych si uvědomila, že prostě jsou různé dimenze a jsou tam různé životy a já jsem se rozhodla, že sem půjdu dobrovolně a že prostě vyčistím sebe a pokud možno kam až to bude i okolí. A tak já si moc nevymýšlím, protože prostě všechno ostatní pak už jenom bylo o duchovním egu, který mám z nahoru a říká si, mě se tady dost nelíbí. No, to je právě ono potom, to je ta pícha vždycky, že jo? No, přesně tak. To jsou ta těžké energie. Takže mě pěkně pročistili vždycky, když jsem si začala hodně stěžovat. Jo, když to bylo takový, jako že jsem říkala, že tady to je fakt těžký, tak je to normální lidský aspekt. Přesně tak. Ale když jsem jako říkala, že se tady nelíbí, já tady nebudu, tak se mě hned podívali na ego. Byl klid. No to já vždycky říkám, že my, co máme nějaký ten duchovní přesah. Takovou rychlostí byl klid, hele. No to hned, že jo? Ano, to bylo hned. Já jsem zmlkla takovou rychlostí. Řekla se, ano, budu pracovat. A vím, že planeta kdysi dávno byla nádherná, čistá a zase jednou bude. A že to stojí za to, že jsme tady, aby jsme přispěli k tomu, aby zase zvedla. A vyčistili to tady od té temnoty. Jo, je to tak, ale tam je právě zajímavý, že v té lidské rovině my si můžeme občas postěžovat. A jo, jako tak, je to lidský, tak to je nehradu, ale jak tam to zaváním tím duchovním egem, no, že tak, tam nahoře, no. U tebe doma je to samozřejmě lepší, že jo? No, tak. To ne, no, to nedělá. To nedopadá dobře, to jako není. Ale ono to člověka pročistě a je to dobře. Jo, tak jako i to je vlastně ta sebeláska, že si člověk jako tak tomu zasměje, tak si to zkusil, zjistil, že jasně, to nefunguje. Že a každý, kdo už má jako rychlejší třeba ten dar toho hledu, tak já vždycky si dělám legraci, že jsme jako hrozný chudáci, že si nemůžeme vlastně ani stěžovat. Protože jakmile si člověk začne stěžovat, okamžitě přijde informace a je po stěžování. Že? Protože hned vlastně člověk vidí tu souvislost a nemůže ani kafrat. Jo? Takže si zakafrá třeba chvilku. Já vždycky uvádím příklad, že jsem jednou šla do svojí oblíbené kavárny. A bylo to po takovém náročném rušném dni. A oni udělali před vstupem té kavárny dětský koutek. A teď tam bylo spousta dětí, které se samozřejmě přirozeně radovaly. A teď jí ječeli a tak. A já normálně tohle nevadí, děti mám ráda. Ne, že bych teda musela vést školku, to zase jako budu upřímná. Jo, mám jako svoje dvě děti, to mi stačí. Jo, miláčkové, jo, ostatní děti jsou fajná, tak jako ahoj, na chvíli, že jo. No, tak jako, že jo, jsem si tam sedla a opravdu to bylo úplně neuvěřitelné. A já jsem si tak jenom v duchu, ani mi to nevadilo, ale jenom jsem si říkala, tyjo, ty děti tak jako řvou, to je mazec. Teď ty lidi, co tady, ty baristi, co pracují, to musí být teda něco, to furt poslouchají, jo. No a ani jsem jako se nic neptala, ani jsem se nestěla, prostě myšlenka, jenomže já funguju tak, že za chvilku níu, jo, a teď přišla jako vysvětlení. No, ale ty děti, speciálně třeba mezi věkem 3 až 5 let, tak oni vlastně roztáčejí tu svoji energii a ten jakoby křik, to, co vy vnímáte jako křik, a hluk, tak vlastně tím oni protáčí to svoje pole a nesmírně čistí vlastně celé prostředí. Takže to, co nám může někdy připadat, že to je disharmonický zvuk, jakože si říkáme, ježišmarja, buď to už ticha děti, jo, tak vlastně je to jejich přirozenost a ještě vlastně se tam vibračně dějí nějaké záležitosti a ty děti to potřebují. No tak už jsem potom neřekla nic, jo. Jo, jo, a my jsme taky určitě křičeli v jejich věku. No, samozřejmě, a já myslím, že křičíme někdy pak na ty děti, že jo. Ramone, prosím tě, jak ty vnímáš současný dění jako ve společnosti? Teď nemyslím, co se konkrétně čistí, ale jak je společnost nastavená a obzvlášť u nás. Je to politické dění, jak to vnímáš? Je to stabilizovaný nebo naopak? Je to velké transformace a přijde něco nového? Je to jako především velké divadlo. A tady tohle je obtížné asi shrnout do jedné věty, protože tady je tak velký rozdíl v těch úrovních vědomí, aniž bych to chtěla nějak jako kritizovat nebo ohrnovat nos. A samozřejmě my ještě to nemůžeme ani vyjmout jakoby tu naši zemi, to naše státní uspořádání z té Evropy, protože tady probíhá opravdu jako velký boj teďka o nějakou jakože svobodu, o nějaké naše principy. Je to pravda. Jsou tady záležitosti jaksi nadnárodního charakteru. Ano. Já do nich teda se přesně přiznám, nerada jako vstupuji. Tohle není úplně moje téma, ale protože naopak mým úkolem je vlastně vystupovat z vibrace rovnováhy a přinášet ten vhled lidem, ale jako samozřejmě to neznamená, že to nevidím. Jo? A jsou tady snahy jako devalvovat úplně základní jako věci, které nikdo nikdy nespochybňoval, jako o tom, kdo je muž a kdo je žena, o rodině,
a tak dále. Je tady snaha nějakým způsobem úplně posunout vnímání třeba původní naší kultury. No, já samozřejmě tím, že se tím vědomím většinou, jak si pohybuju nad tím a není mým úkolem vlastně spadat do nějakých táborů, protože člověk, který pracuje s akášickým vědomím, tak tohle by dělat neměl. Ale samozřejmě, že jsem i člověk a mám nějaký svůj soukromý názor, který málo kdy projevuju, protože právě jsem si vědoma toho, že když pro nějaké lidi, ne, že by si to člověk myslel, ale nějaké lidi, nějací lidé mají tendenci si z vás udělat jakoby autoritu. Jo, tak to řekla Ramonka nebo tady paní Alžbětka, ten a ten, tak to takhle je. Proto já jsem velmi obezřetná jako k vyjadřování se k politice a tak. Jo, to děláš dobře, já taky si to viděla. Když byly prostě volby a tak, jo, to vůbec jsem nevyjadřovala, jo, to absolutně. Ale je pravda, že tady to, co je nejdůležitější, je používat zdravý lidský rozum. To znamená, když mi někdo něco předkládá, neskáču hnedka po první informaci, zkouším vnímat srdcem, ano. Nenechat se vtahovat do emočních dramat, protože to tady je. Jo? Oni se vždycky snaží těm lidem někde upustit takový, jako já tomu říkám, zrnění. Lidi se jako teď na to vlítnou, začnou řešit prostě něco a někde po straně jim tam něco úplně jiného uniká. Mezi tím se řeší někde něco. Nebo jim tam něco. Podsouvají přímo něco jiného, že? Samozřejmě, že jo, to jsou i, já teďka jsem zapomněla, jak se tomu říká, je to experiment nějaký sociologický, jak vlastně postupně, je to nějaké okno. Teďka je to, jsou, předtím je nějaké slovo, se omlouvám, neznám ten výraz, ale je to odborně dokázané, jak se dá vlastně manipulovat něčím, co lidé považují za přijatelné. Jo? Ano. To je stejný, jako kdyby v minulosti se řeklo někde mužům, že ženy budou mít volební právo. No to jako vůbec, že jo. Dneska je tohle úplně běžné, ale zase se tady jako snaží posouvat, že začne to tím, že se zakáže, já nevím, dívkám někde v Anglii nosit kalhoty, teda sukně, protože ať je to vyrovnaný a tohle, jo, a už to jede. A už to jede, ale do toho bych teda nerada jaksi zacházela, ale myslím, že víme obě a diváci taky, o čem je řeč. Mm-hmm. To znamená snaha úplně jaksi, já se vždycky vzpomenu na film Gladiátor, mm-hmm. známý, a tam je taková scéna, kdy vlastně ten nový mladý císař se rozhodne, že udělá velkolepé gladiatorské hry. A dva senátoři se baví a ten jeden je velmi moudrý a říká, no, on ví přesně, co dělá. No. Pobaví je, potěší je, vezme jim svobodu a oni mu ještě zatleskají. Přesně, ano. Takže jenom na tohle a víc bych se k tomu nevyjadřovala. Znáš film Agora? Ano. Taky výstižný, ne? Jenom jsi to řekla, husina mi naskočila. Nádherný film, a tam vše vypovídá. No. Jo, naštěstí někdy se mě třeba lidé ptají, jako když dělám to, co dělám, jestli se nebojím, jakože... protože spoustě lidem se otevírají dary a jak máme ty záznamy, že nebylo dobré jaksi přinášet nějakou osvětu, tak já říkám, podívejte, ta doba taky už je jiná, ale je potřeba stejně být obezřetný. A zase, když mám strach, tak si ohlídám, z jaké vibrace já sama tvořím a já pracuji. Jo? Pokud půjdu do dramat, tak samozřejmě taky. Jo? Ale zase pozor, v respektu, tady jsou bytosti, které mají indigové nastavení. A těm to patří. Mm-hmm. To jsou prostě bojovníci a ty půjdou do těch kontroverzí. Mm-hmm. A neznamená to, že jsou mimo, nebo že jsou vibračně ještě někde níž. Není to tak, mají zkrátka jiné úkoly. Jo, ale třeba bytost mého typu nebo některé mé kolegyně, přesně jsme se o tom bavili, že tohle vůbec jakoby není naše téma a nemáme to dělat. Ale neznamená to, že to nevidíme. To jsi řekla hezky, že každý tady má své poslání. Jeden dává jenom lásku, druhý zase třeba učí lidi spravedlnosti a třetí pokory. Čtvrtý je bojovník, a kdyby ho třeba nebylo, protože stojí třeba v prvních frontách, v prvních řadách. Přesně tak. A kdyby ho nebylo, tak by třeba bylo mnohem hůř. Hmm. A že teda každý máme své poslání a že je zajímavé, že vlastně tím tvoříme neuvěřitelně pestrou mozaiku. Ano. A že je dobré to respektovat. Že nemůžeme od každého očekávat, mě se třeba líbí, když někdo dává lásku, ale nemůžou ji dávat všichni, že jo, těm druhým. A někdo zase dává přísnost. Předává přísnost a učí lidi přísnosti, takový ty změkčelí a právě ty málo uzemění. A čili řekla jsi moc hezky, že každý tady máme svoji cestu a je dobrý na ní zůstat. Jo, a když se hodně vychýlíš, tak nejenom, že ty lidi to nepřijmou, že tě znají pod nějakým, jako pod nějakou vibrací, pod nějakým takovým tvým aspektem a že teda se hned zbouří, ale vlastně se zbouří i něco v tobě, viď? Když se hodně vychýlíš. Je to tak, ale otázka je potom, co je vychýlení a co je přirozený vývoj vlastně každého z nás. Další věc. Jo, protože pozor a na to. A to si zažila, že třeba si chtěla postoupit nebo měla o nějaký level nebo zase něco nového přijmout do sebe a něco nového žít
a že si lidi okolo tebe bouřili a říkají, to není moje, naše stará Ramonka, ona ne, je zase... Ne, s tím já se nesetkávám právě, mm-hmm. jako, tak teď, a teď teda, jestli to není dřevo, ale... jo, protože já si myslím, že tam jde o to být autentický. Že? Jakmile je člověk autentický a žije tu svoji pravdu, mm-hmm. a pokud je člověk inspirátor, což je člověk, který, že většina z nás vlastně to, co nějakým způsobem předává nebo pracuje, tak sama tím prošla nebo prochází. A ono by to jaksi vybračně ani neprošlo, kdyby člověk, jak se říká, kázal jako mm-hmm. tu vodu a potom glo víno někde. Ano, že jo? Starý časy. Takže přesně tak, takže já nemůžu vést lidi třeba k jejich síle a svobodě, když sama bych tohleto nedělala. Bych vlastně popřela úplně všechno, co předávám. A proto, a ještě jak jsme se tady bavili v zákulisí, že jo, než jsme začali, já jsem ve Střelci, takže svoboda, svoboda, dlouho nic a pak ještě hodněkrát svoboda. Ale já myslím, že všichni chceme svobodu. Určitě. Takže samozřejmě, že i já se při tom, co tvořím a dělám, tak se to postupně vyvíjí, rozvíjí a naopak vnímám tu radost, že ti lidé to sledují se mnou, nebo se i vybračně třeba promění ti, co přijdou. Já třeba vůbec nestíhám upravovat svoje webové stránky, takže jsem si vědoma, že jsou vybračně trošičku jaksi lidé prominou jako zastaralé a mám tam třeba prezentaci nebo něco, která jako ano, jsem to já, byla jsem to já, ale vlastně moc tak teď už nepracuju. Jo? Ale ti lidé stejně jak vnímají tu esenci na základě tady a teď, na základě nějakých pořadů, co jsou na YouTube, tak oni přijdou a vůbec neřeší, co mám na webu. Ale já vím, že to taky jako už by to chtělo upravit a nikdo vůbec neřeší, co, jakým způsobem budeme dělat. Ale samozřejmě je důležité, že já vždycky respektuji velice svobodnou vůli toho člověka a přistupuju k němu s respektem a s láskou. Tudíž ti lidé se cítí v bezpečí, jsou uvolnění a neřeší zrovna co, jakým způsobem budeme dělat. Jo? Nechají vlastně ten proces, aby prošel. Mm-hmm. Nechají to proudit, viď? Přesně tak. A nebude náhodou tohle téma příští rok velmi aktuální? A vůbec, jak vnímáš vibrace příštího roku? Jestli jsi se na to už ladila, nebo jestli ti už něco přichází? Já jsem se na to moc neladila, už jsem na to ptala i kolegyně vlastně Ava taky, když jsme měli vysílání. A já vždycky reaguji tady a teď, ale je pravda, že ta hitparáda, jak já vždycky říkám, která se nám tady jako odehrává, tak, že to bude ještě docela taková jako divočinka, protože všechno, co bylo zakutáno někde, a jako ten proces se prostě zrychluje, té transformace. Nesmírně. Jo, takže bude to zase v dalším zrychlení. A co cítím velice silně, že budou mnoha jakoby odhalení. Ale teďka se nepředstavujte, že jako, přiletí tady prostě nějaká mimozemská loď, jo, oni vědí, že na to nejsme tady nikdo připravený. Já myslím, ne. že nikdo nepřiletí, vážení přátelé, pardon. Jo, jakože, možná, že jo, ale jako, asi to jako většina z nás neuvidí. Prostě musíme jako lidstvo tím projít především sami, i když je tady napojení samozřejmě, že jo, je tady galaktická rada, tohle všechno to víme, jo. Ale prostě nikdo to za nás neudělá. Ale vnímám, že spousta takových jako informací, už té hlubší pravdy, už je to prostě neudržitelné. Jo? A je tady tolik vlastně informací, tolik médií a pořád jako to kontrolovat a ovládat, ono to dost dobře nejde, když samozřejmě je tady spousta snah nějaké věci, jak si podat zkresleně a ovlivnit veřejné mínění nějakým směrem a pak zase nějakým jiným směrem, ale lidi jsou už hůře a hůře manipulovatelní. Ale samozřejmě ty nůžky se pořád rozevírají. Takže se samozřejmě ano. můžeme dočkat i toho, že bude hodně vášní, hodně, já nevím, nějakých třeba konfliktů, ať už na poli intelektuálním, politickém a tak dále. Ale já to stejně vnímám velice pozitivně, protože ten rozvoj je nezadržitelný. Takže bude to hodně dynamický rok. Velmi. A myslím si, že i jako matka země má k dispozici taky jaksi spoustu sebeobnovujících procesů a sebečistících. A dá se očekávat v příštích letech taky, že jako bude jich zdatně využívat. Já tomu taky věřím a nedokážu si představit, že příští rok bude vyloženě velmi gradující. To všechno vlastně, ano. co my máme změnit, tak vygraduje a tak nás vlastně dostane na kolena, abychom to opravdu změnili, aby jakoby ty nůžky se úplně rozevřou. Ano, přesně tak. A buď se jeden dostane na tu nebo na tu druhou stranu. A až ten další rok se začne malinko sklidňovat. No, bude to taková telenovela, to bude jako argentinská příští rok, si myslím, nebo že se nebudeme nudit. Nebo tragikomedie, viď? No, tak nebo no, nebo každý bude mít svůj vlastní žánr, že jo? Jo, ale určitě. Nejlépe samozřejmě ještě, a v rámci toho svého žánru ještě každý den bude ten žánr ještě trošičku jako jiný. Aby jako, to máš pravdu. Jo, protože ten čas už se spoustě jako bytostem propadá. Takže
Že jo, někdy víš to sama, že máš hodinu a teď jako kde je? Co, kam to zmizelo? Jo? Ano. A nebo se to najednou jeví, když potřebuješ to zastavit. To je to ohýbání času, že jo? Tak najednou je to dlouhá doba. A pak najednou cvak. To znamená, všechny ty struktury, ve kterých my jsme se cítili bezpečně, že nějak fungovaly, tak oni se nám takhle jako rozpadají pod rukama a pořád víc a víc nám zůstává to tady a teď. A přesně. To je někdy fuška. To je velká fuška. A na druhou stranu, abychom se nejenom teda měli děsit, ale bych do toho chtěla přinést informaci, že planeta a lidstvo je prostě chráněno a vedeno. A i když to tak nevypadá, tak je u nás pečováno. A jsme milovaní. Ano, to rozhodně, to rozhodně. A ta myšlenka tady je, že máme přežít a máme se očistit a máme tady být šťastný. A že teď přijde to nejnáročnější, jakoby ta cílová rovinka, kde dobíháš do cíle, už jsi unavená, k smrti unavená. Už si říkáš, nemám tu energii, ale ten cíl už je tak blízko, že stěží to nějak člověk jako dokáže, doběhne a pak si vydechne. A takže příští rok má být takový tam ta cílová rovinka, kdy je nejtěžší a nejnáročnější. Ale ta vize, že vlastně tam v cíli už všichni čekají, dejme tomu třeba to naše vyšší já, naše duše, která se těší, že jsme už očištění z těch svých různých představ a iluzí, v kterých jsme si žili, tak to bude taky nádhera. Takže jsme chráněný, jsme milovaný a to je dobrý si to uvědomovat, i když to teda vypadá jako každodenní masakr. No určitě, já taky nejsem žádný tragéd, já to vidím jako vlastně pozitivně. A on to tak ale je. Jo, protože kdyby jsme nebyli milovaní, tak už tady dávno nejsme. No to myslím, že už bychom se úspěšně zlikvidovali. Naprosto. Třetí světová válka by byla hadr proti tomu, kdyby se použili zbraně, které jsou na mnoha místech planety a velmi hlídaný. Tady se totiž děje vlastně spousta zásahů a spousta práce, která není vůbec vidět. Že jo? Probíhá to v éteru a teď nemyslím jenom od jakoby, světelných bytostí, dejme tomu a našich průvodců, ale i jak je tady spousta těch silných duší. Tak my jsme zvyklí se vnímat v té fyzické rovině. Mm-hmm. Jo? Samozřejmě, že vnímaví lidé cítí, že jde z každého nějaká ta jeho esence, ta jeho energie, ale my jsme v obrovských přesazích. Ta vyšší já tady konají ještě mnohem víc. A na to my kolikrát na té vědomé rovině ani nevidíme, co všechno tady děláme. Přesně. A je to vlastně v souladu s nějakým tím původním plánem duše, anebo teda chceme-li, můžeme říct, aktuálním, třeba podle toho, jak se to vibračně neustále proměňuje. Takže tady opravdu se děje spousta i dobra. Jenom někdy, když má člověk těžší den, tak tím, že to není hned vidět v té hmotě, tak může se stát, že člověk upadne třeba chvilku do nějaké letargie, jo, nebo má pocit, že to nemá smysl, ale opravdu ta transformace probíhá velice intenzivně na všech úrovních a je tam i hodně lásky. Přesně tak. Jednou na to budeme vzpomínat s úsměvem. Ano, hodně se zasmějeme, myslím. Ale i s určitou úctou, že jsme to zvládli a dokázali. Už se na to moc těším. Jo, ale já bych tady ještě chvilku jako pobyla. No, jako myslím, že tady budeme stále dál, jenom na tu těžkou dobu transformace, to kartáčování našeho nižšího já, že se na to budeme dívat s úsměvem a jak jsem říkala, určitým respektem, že jsme to všechno zvládli. Určitě, já si myslím, že zasloužíme si jako mít se rádi a že není špatný se jako pochválit. Tak ano, přesně tak. Pojďme se pochválit. Ano, a každý den nejlépe večer vždycky před spáním si říct, zvládla jsi to, i když to teda bylo kostrbatý, ale zvládla jsi to, a to je hlavní. A vždycky se jako něco najdeš, jo? Tak třeba, že nás může říct, že si ji povedl zaparkovat, no tak to je taky super přece. To nás prožený, jo? Jo, úspěch může být ve všech rovinách. Jo? Ano, přesně. Nikoho jsem neodřela auto a zaparkovala jsem. Ano. Jsem dobrá, ano, že jo? No a jindy to bude vysoko vibrační, že jo? Jsem provedla nějakou transformační práci pro planetu. A přitom je tak důležitý mít i to osobní štěstí, viď? No, já myslím, že určitě, protože to vždycky říkám lidem, všichni pořád chtějí to poslání. Vždycky říkám lidi, prosím vás. Ano, žijte i to normálně. Základ jako je umožnit si žít svobodně v souladu s jedinečnou esencí vaší duše. Že nevíte, co to znamená, nevadí, ale můžete si to takhle říct a dát jako záměr. Teď není naší povinností ty naše aspekty všechny vědomě obsáhnout, ale vlastně umožnit si otevřít jakoby tu bránu tady k tomu a umožnit si žít šťastně, protože potom vlastně vibruji mnohem výš a obnoví se mi vitální energie a mám vlastně mnohem lepší napojení na zdroj i na svoje podvědomí a tudíž i moje kreativita a možnost, jak potěším sebe nebo jak přispěju, se mnohonásobně zvyšuje. Prosím tě, já jsem si vzpomněla ještě na jednu věc. Často se mi v poslední době lidi ptají,
co mají a jak mají jíst, že čím dál míň zvládají příjem určitých potravin. Takže třeba nedávno mi mnoho žen řeklo, že už vůbec nemůže kravské mlíko, že prostě milovali sýry a teď nějakým způsobem nedělá dobře. Jiní lidé samozřejmě se odpojí od masa, to už je ale tak jako dlouhodobý proces. Jiní zase řeknou, já už nemůžu pečivo a vůbec ne bílou mouku. Jak to ty vnímáš teď v tvým okolí? Čili často mi volají s tím, co mají dělat, že spoustu potravin přestávají přijímat, jestli není něco s nima špatně. Já bych jim řekla, tak následujte tělo, že jo? Ano. Jo, protože pokud to samozřejmě není porucha příjmu, anorexie, kde jsme někde úplně jinde, ale to samozřejmě chápu, že... A nebo vředy, že jo? No, že anorektičky určitě netelefonují tady Alžbětě, jako všechno to. Ty asi většinou nevědí, že existují cesty k sobě. A když se na mě podívají, tak zjistí, že já jsem ta, která jim moc neporadí. No, já taky ráda jim, takže nás by se neptali anorektičky. Ale hlavně víš co, já mám problém, já třeba tolik nejím, ale já přibydu, i když se na to jídlo podívám. Jakoby, uzemňování, no, samozřejmě. Za prvý a za druhý, jak člověk nemá tolik energie, co mívá, tak už taky hůř spaluje. No a tak hlavně tak... si představ, jako, že ty svou energii držíš celý projekt cesty k sobě. A přesto, že máš úplně skvělý tým a všichni pracujete stejně, tak tím, že jsi reprezentantkou vlastně toho projektu, tak ale představ si, co to energeticky znamená. No to moc a přestože umíš jako proudit a vibruješ, tak samozřejmě je to jistá forma, nebo jim se říct, jako, i když pozitivní, ale zátěže. To znamená, ono vlastně v tom poli a potom tomu tělu je to jedno, že jo? Jestli jsme se nadspali jako na večer úžasným štrůdlem tady to maminky, že jo? A tady totiž to je pozor, hrozná výkrmna tady, jako dobře vaří. Sem nemůžete chodit, naše protože... maminka dobře vaří, Maruška. Sem nemůžou chodit anorektičky jako na pořad, protože to je špatný. Ale, jo, ale tomu tělu je to jedno, jestli vezmu jídlo a dám ho do sebe nějaké, co je zatěžující, anebo jestli mi tady nějaká zátěž v poli, tak ono vlastně na to reaguje, aby to člověk vydržel, aby to ustál. Takže málo kdy se podaří, aby dáma byla úplně nějaká průhledná éterka a držela nějaký ohromný jako projekt. Jo. To znamená, ta těla jsou moudrá. A tím, jak se mění vibračně ti lidé, tak samozřejmě se mění i to, že najednou nějaké jako věci s námi vibračně jsou v souladu. Takže se nic neděje. To zase někdo říkal, že se musí pít mlíko, no, ale když mi nedělá dobře, no, tak ho pít nebudu. Že jo. Je to jednoduché. Prostě poslouchat to tělo. Prostě poslouchat tělo. Jo? Já jsem to taky už někde říkala, jsme si dělali legraci Luna v bíku, že jo? Takže prostě velice ráda se raduji ze života na všech úrovních i na té hmotné, že? A prostě některé věci... A tím věci... jsi tak lidem sympatická. Jo, tak jako že prostě lidi, jo. Normálně žiješ. No a ještě, že jo. Výtvarník sice teď nic nevytvarničím, takže dřív, že jo, když báru snedím, sice jsem nikdy nekouřil, ale vínečko, tohleto. Teďka? Mm-mm. Jo? Výjimečně jednou za čas něco, najednou to tělo prostě to nechce. Nedělá dobře, ani mi to nechutná. Jo? Někde jsem říkala historku, jak oblíbená šedá rulanda, když jsem to zkusila, tak jsem si myslela, že je to zkažené. A zavolala jsem rodinu, všichni to museli povinně ochutnat. No tomu nic není, to je dobrý. A já říkám, tak já jsem se zbláznila. Jo? Moje chuťový pohárky úplně. Takže když se to stane, no tak nebudu vyšilovat. A zkrátka si najdu jinou alternativu. Jsou skvělé alternativy rostlinných mlík. Nemyslím teďka úplně z obchodu, kde to zase je narvaný aspartamem a něčím, ale z oříšků se dají udělat skvělá rostlinná mlíka, všechno. Takže jde jenom o to dát tomu trochu času, protože někdy jde spíš o tu psychiku. Když někdo celý život miloval kakao, tak o něj nechce přijít. Ale já nepotřebuju kravské mléko na to, abych mohla pít kakao přece. Takže ať si lidé vyhoví. Ať poslouchají své tělo, viď? Přesně tak. Ono, jak se různě mění a zvedá si vibrace, tak pak opouští některé. Třeba o tom kravském mléku, tak jsem vlastně zjistila, že lidem tam vadí ta animálnost. To animální, víš, jakože tam to zvířátko voní nebo prostě má tam ty své energie. Zajímavé, že? No a nebo jim vadí to, že samozřejmě ten mléčný průmysl taky není zrovna úplně extra přátelský. Tohle já nechci rozvíjet. Ne, to není vůbec přátelský. Jo, ty energie jim vadí určitě. No, takže můžou reagovat třeba i na toto. Ono, my jak jsme v těch civilizacích a teď jsme třeba, my co žijeme ve městech, tak my nevidíme, jak to běžně funguje. My dostaneme ten hotový produkt, ale potom vlastně, když ti lidé jsou přítomní tomu procesu a není to třeba úplně v nějakém přirozeném řádu, tak i na to mohou třeba reagovat. Jo? Ale zkrátka, já nerada tohle téma úplně moc rozvím, ale ať si lidé vyhoví. Ať si prostě vyhoví a nejedí to, co najednou jim nedává smysl, protože tělo ví, proč to dělá. Přesně tak. Prostě ho poslouchat, viď? No, prostě úplně v klidu, žádné násilí. Ano, v klidu. Nebudeme si dělat žádné násilí. Ano. Ramonko, za chvilku budou Vánoce. Určitě se těšíš na Vánoce. Máš ráda Vánoce? Teda hlavně tvoje děti mají rádi Vánoce, viď?
Ano, já myslím, že všechny děti mají. Já mám ráda Vánoce a vždycky jsem jim měla ráda, i přesto, že vždycky se okolo toho jaksi řešilo spousta věcí navíc, co je tam za manipulaci a konzum a tak. Já jsem vždycky se uměla od tohohle odstřihnout. Samozřejmě, že jako dítě to člověk neřeší, ale já jaksi si nedělám žádné násilí vůbec, ani jako žena, takže netrpím programy, že musím umýt okna a mít 20 jako cukroví. Já jsem vždycky měla ráda tu atmosféru a je pravda, že to období toho adventu, teď to vůbec nechci slučovat s nějakými křesťanskými záležitostmi, ale to je skutečně magické období, ano. Kdy ty brány nebeské jsou jako velmi jako pootevřené. A jak je to takové to stišení před koncem roku, tak opravdu i tou tady atmosférou, i tím jako vlastně počasím, tím stišením, sklidněním, tak ono to vlastně vyzývá k tomu, abychom odpočívali, abychom trávili čas prostě po těch večerech s tou rodinou, aby jsme si udělali čas na nějaké třeba příběhy. A tak my samozřejmě ano, máme rádi i teda v té televizi ty pohádky některé. Jako, a proč ne? Nebudem to odmítat, jo? Já mám teda, mě se jako na televizi v obýváku jako akorát tak sesypává prach. Ale zase, když si chci pustit nějaký film, tak jsem ráda. A potom přesně... Zvlášť o svátcích, že na to máš čas, vy? Jo, že tam je jako ten prostor. Takže jakmile je to nějaký čas na potkávání se a já ještě tím, jak miluji dekorace, dřív jsem navrhovala interiéry pro jednu firmu, jo. Takže já jsem tím trošku jaksi poskyšená. A to je ideální období vytvořit krásu, jo, světla a tak. Ale zase každý, pro mě je to přirozenost a mám z toho radost. A líbí se mi to. A líbí se mi, že lidé na to hezky reagují. A hlavně je to příležitost být se svými blízkými. Takže samozřejmě se těším. A okolo toho snovratu, jak se začnou proudit více energie lásky, tak je to o to příjemnější, že se cítíš taková jakoby ukolíbaná, když jsi taková naplněná tou láskou. Nejenom tu kristovskou, ale celkově. Jako určitě je to tou tom... pohodou takovou, rodinnou pohodou, že mezi těma svátkama ta rodinná pohoda je všude cítit, viď? No, jak kde? Já ji teda zase, cítím. No tak to je dobře, že jo. Mně se to moc líbí a úplně mě to vždycky svádí, jako být obklopená těmi nejbližšími a užívat si to. Určitě. A sice někteří lidi řeknou, ale je to na povel, je to jednou za rok, ale on to není na povel, on ty energie sami vybízí, jako vybízejí k tomu, aby si prostě s tou rodinou byla a užila si to a na chvilku prostě vypla z toho každodenního šrumce. A užila si prostě to posazení setkání. Když je to dobrý jídlo teda. Ano, určitě. Jo, ono, když je to právě upřímné a ti lidé se milují a mohou vlastně se projevovat autenticky a být spolu, tak je to velmi krásné. Teď. Takže určitě si to užijeme. Já myslím, že tak i diváci si to užijou taky, doufejme. Určitě. Potřebujeme to všichni. Tak měj se krásně. Moc ráda jsem si s tebou popovídala a zase někdy brzo na viděnou. Ráda přijdu a děkuju.